Čau. Čau, nazdar. Tak co, našli jste to? Jasně, v pohodě. Vyspinkaný. Růžová. Nejste po kalbě? Ne. Sára vypadá trošku unaveně, co? Snad se probere. Hele, tak, máme za sebou seznámení s vozidlem, to jsme si prošli. Dneska vás čeká to, že teda nějakým způsobem se zkusíme s těma autama rozjet, jo, s tím, že jsem vám to rozdělil na dvě části. První ta část se týká, začneme Sáry autem a Sáry výcvikem, to znamená, začneme se věnovat rozjezdu se spojkou. Ty si sedneš do auta, budeš pozorovat, jaký to jde, protože ač tebe se týká výcvik s automatickou převodovkou, tak samozřejmě určitě není špatně, aby si to zkusil. Po případě třeba se ještě rozmyslel, že jo, tu možnost máš během celého toho kurzu. A v té druhé části tam mám takový trošku překvápko a to už se budeme věnovat zase tomu automatu, kdy teda to Sára na tom v obráceně viděla. Pojedeme si zkusit nějaký základní prvky na kuželkách. Já ty překážky budu potom už hodnotit, protože ta druhá část už bude, tak jak jsme říkali, do té vaší soutěže už bude hodnocená, nebo lépe řečeno známkovaná. Dostáváte klasickou známku, to znamená 1 až 5, s tím, že jednička, jednička, pětka je pětka. S tím, že dneska z těch disciplín, které dosáhneme nějaký průměrový známky a ta bude vyplývat z každý té vaší hodiny a na konci uděláme klasické vysvědčení, takže dvě zkoušky, jedna státní, abyste získali řidičák a jedno vysvědčení ode mě, abyste prošli a pak uvidíme, kdo si prohlíne tu planetu taky z vejšky. Co? OK. Jo? Tak Davide, už jsi začal? S čím? No co je první věc, když se posadím do auta? Připoutám se. Jo, vážně? Ne, zařídím si ty sedačky. Tak čemu se potom poutáš? K sedačce. Ne, tak si momentálně, počkej. Zastav se, jo, ten pás tě bude omezovat, což je kravina, ten pás je před jízdou, jo? Takže si zmáčknu spojku. Tak, a musíš mít mírně pokrčenou nohu, což nemáš, takže se šoupni kousek dozadu, stačí. Pamatuj si, co jsem říkal Sáře se špičkou, takže si srovnej tu špičku na té spojce, pošahej si to, ať víš, kde ta šlapka je, ten pedál. Dobrý? Jo. Tak, opěradlo v rámci volantu je v pořádku. Tak, zrcátka, ty budeš mít asi určitě jinak než Sára, když jsi s tím hejbal. Dejme tomu. Jo, dobrý, čili tam se tam mám dobře. Přestaň dělat opičky, jo? To není plním si domácí úkol, to je potřebu kolem sebe vidět, jo? Tak. Všechno dobrý. Tak ten pás. Dobrý bod. Zmáčkni spojku, nekoukej tam, zmáčkni. A zase, jo, ne jak opařenej, ale se šlápnout. Takže znovu šup, plynule se šlápnout spojku. Dobře, tak to jsi po druhý opařenej, jako s tou Sárou, jdeš do schodu, jo? Uděláš pohyb tou nohou. Takže plynulej, táhlej pohyb k zemi, šup. Aby to nebylo produpnutí, ale prostě plynulý se šlápnutí. A ne jak 90letá bába. Tak. Lepší? No, furt je to takový chromý, no. Furt to děláš hrozně, jak kdyby tě ta spojka měla kousnout, jo? Podívej, ty potřebuješ plynulý stlačení. Prostě plynulý stlačení, to je ono. Tak, nastartuj, klíček od sebe. Tak, zkontroluj si, že máš neutrál, nekvrdlám, jenom zkusím na pružinu, jestli mám, jo? A teď teda ruku na volant, spojku nebudeš pouštět a budeme trénovat jenom pozice těch rychlostí, takže dej tam jedničku, koukej přitom dopředu, k sobě, dopředu, správně, na volant, tak dvojku, ne, špatně, už špatně, jo? Zase, používám nejdřív mozek, pak ruce, položím ruku, musím překonat pružinu, čili k noze, přitáhnout a nepouštím, dokud nebudu ve dvojice, loket jde mimo sedadlo, jo? Ruku na volant, tak trojku, jenom dlaní, nic nehledáš, zase, chytil si řadící páku a chceš jí vodit, ne, od toho jsou tam pružiny, jo? To znamená, ty jenom položíš tu ruku laxně a jenom dlaní, prsty jsou úplně, se tam jenom válej, jednou strčíš pružina, tě vyhodí na neutrál, po druhý dopředu, jdeš jenom dopředu, jo, jenom rovně dopředu. Poprvý s citem na neutrál a tři, jo, ruku nahoru, čtyřka, hrábě jenom dozadu, tak, nahoru ruku, neutrál,
od sebe dopředu 5, nahoru a budeme podřazovat, takže neutrál, hrábě, jenom dozadu 4, na ruku, dopředu dlaní jenom 3 dopředu, tak a nespěchej, jo, nedorážej to tam, dej tomu klid, tak neutrál, z boku k sobě dozadu 2 a jedničku přes neutrál, takže neutrál. Neutrál, ne, jo, jenom neutrál, z dvojky vyhoď, ne, dej tam dvojku, dlaní jenom do neutrálu a pustý, tak a jedničku k sobě a dopředu 1, jo, jasný, dobrá, tak jo, tak, noha na brzdu, sundej ruční brzdu, tak, a jdeme na to, jo, zkusíme několik rozjezdů, takže noha z brzdy pryč, úplně pryč a jdeme spojkou, hledáš záběr pomalu, v klidu, tak, ještě kousek a podržet. Podržet, už seš rozjetej a spojku úplně uvolní. Šup, ve splynu čistě. Znovu spojku zmáčkni, šup, zmáčkni a lehce zastav brzdou. Lehčejc. Břiše to cítíš v celém těle. A zase seš v kině nebo u videohry nebo co. Ta makovice není opřená, jo? Už jsem to jednou říkal, ta opěrka není pro pohodlí, to je proto, že když dostaneš ránu a letíš dozadu, aby ti to zastavilo makovice a nezlomil si z vás. Ale v momentě, když se to opřeš, takhle se zabejčíš, tak ti stvrdnou ruce, čumíš jenom před sebe. Jo? Ty potřebuješ vnímat ten svět kolem sebe celý. Ta hlava je v pohybu. Jo, stejně jako když jedu na kole, koukám, jo, a ta makovice neustále pozoruje okolní svět. No, tak nebuď. Jo, tak jdeme. Pus brzdu, povoluj spojku, sunej tu hlavu z opěrky. Zmáčni spojku a citem zastav. A budeš se tvářit jak ministr zdravotnictví, nebo žádný puštění spojky. Furt kontroluješ spojku po dobu couvání, kontroluješ spojku celou dobu. Tak, pojď ještě o milimetr vejš, tím trošku zrychlíš, stačí a drží. A teď jenom zmáčky o milimetr a ztratil si tak. Cítíš to auto už zpomalu. A jdeme znovu. Spojka do záběru a pomalučku citlivě. Tak, to je ono, to je ono. Pojď ještě tou spojkou drží a zase jí vymáčkni, povol. Ještě kousek, povoluj spojku, povoluj. Zkontroluj si tu křižovatku, kolik budeš potřebovat ještě místa na protočení a stůj, brzda. Vyřadí na neutrál a to samý, dokud je auto v pohybu, koukám do zádu. To znamená, když se otočím sem, zase kouknu do zádu. Jo, ne, že to vypustím a poslední půl metr mi někam jede, neexistuje. Dokud je auto v pohybu do zádu, musíš sledovat, kam jede, co se za tím autem děje. Jo? Ne, jenom z vrchu hrábě na neutrál, z boku k sobě dopředu. A palec nemá trčet nahoru, ty nejsi Cezar, ale položíš ten palec, padne ti na tu řadičku, celou tu haxnu uvolní, nemíjí v křeči a jdeš jenom zápěstím k noze a dopředu. Tak, pus brzdu, ruce uvolní, žádný očka, jo, uzavěs je tam a zápěstím točíme. A musíš točit do zatáčky. A spojku drž, toč, zmáčni spojku, strať tah, vracej si volan zpátky, povoluj tu spojku, jo, a projel si pomalu v klidu zatáčkou. Noha ze spojky pryč a půjdeme se trošku rozjet s plynem. Šup, přidávej plyn, přidávej, roztahuj to plynule, tak povol na plynu, zrovna tak citlivě povol, cítíš, jak tě ten motor brzdí, jo, počkáme, až nás zastaví a zkusíme to znovu a vyšlápneme si tu spojku, takže jedem, přidávej plyn, ještě přidávej a teď pus plyn a zmáčni spojku, šup. A cítí, že to auto valí dál. A teď pomalu pouštěj tu spojku na ty jednice, pomalu, a ucítíš, jak je to zastaví, protože si opřel motor. Jasný? A celá ta váha té karoserie skončila na té jednice a na tom motoru bez těch otáček vysokých na tom volnoběhu. A celý tě to takhle zastavilo. Projedeš v klidu, točíš rukama, jak máš. Tak. A pojedeme se nejdřív do zádu otočit. Trošku na pravou stranu, nejsme v Anglii, že jo? Držíme se pravý krajnice, zrovna tak ne do zdi, kdyby to šlo. A zase točíš volantem a nekoukáš, nejseš na parníku. Koukej, kam se ti to auto směřuje. Ten volant točíš ty a auto reaguje. Ne, že ty zatočíš, auto to pochopí a dohoní tě. Tak a tady se otočíme jako ta Sára, jo? Takže sundavej nohu z plynu, nespěchej, najed si na levou stranu, ještě na levou. A točíme doprava, přetáčí auto doprava, šup, točíme doprava a do toho kopečku lehce přidáváme plyn. Pojď s plynem, pojď. Uber plyn,
srovnávám. Ne? Tak a najížděj, zkus trefit ten nájezd, jestli to zvládneš, jo? Lehunce přidávej plyn. Povolej na plynu. Tak a zastav se. Spojka a brzda s citem, šup. Tak, pust brzdu a popojit si k tomu žlábku na... A už nám to chcíplo, takže zmáčni spojku, moc spěchu, nastartuj od sebe. Jo, připlácí spojku, auto se ti hlo, neujelo, nenabralo tu setrvačnost, jenom se ti hlo, ty si to sepnul úplně a hotovo, bez toho plynu. Moc zbrkla jsem to pustil. Tak, přešel si moc rychle záběr, podržet díl v záběru a pohrát si s tím, jo. Tak, jdeme do... Povol na plynu, to auto zmáčkní spojku, dobrzdi ho s citem, ještě ho dobrzdí, tak. Povol brzdu úplně a teď spojkou dejít na hranu toho kopce, jo? To znamená lehce do záběru, dej to do pohybu, jako přicouvání a spojku zmáčkní, zase zmáčkní, strať tah, tak. Cítíš, jak jsi se opřel, tak a padneš zpátky do dělíku, zastav a jdeme stejným způsobem, jo? Pust brzdu. A nejdřív si zkusíme přes spojku do toho kopce se rozjet, pak tu spojku zmáčneš, otočíš hlavu dozadu a jenom si jdeme zpátky rovně. Tak pojď, stačí spojka, koukej dozadu, kam jedeš a brzda s citem, stačí, pust brzdu a jdeme znovu s tím, že teď chceme přijet do půlky toho kopečka a tam ten tah ztratit, to znamená tam tu spojku o milimetr vyšlápneš, nechceš, aby ti auto couvlo, ale aby zastavilo a všechno zatím bez plynu, jo? Takže pojď, pomaloučku a zmáčni spojku o milimetr, to je moc, vejš, povolí, pomalej, drží, tak, ještě pojď vejš, kousek, to je ono, zmáčni spojku s citem, to je moc, milimetr, tak, a teď stojíš a zmáčni spojku, couvneš, povoluj spojku a pojď zase nahoru do toho rozjezdu, pomaloučku, hraj si s ní, to je ono, ještě pojď spojkou nahoru, pojď do rozjezdu. Jsme v kopci a rozjíždíš se bez plynu a furt to jde. Tak, spojku zmáčkni a brzdu, jo? A stojíme v kopci. Jasný? Mm-hmm. Tak, povoluj brzdu, koukej přitom dozadu, povol brzdu, ať si jdeš. Stačí, zastav. Tak, půjdeme do záběru, jakmile spojka se dostane do záběru, dostane podporu motoru, přidáš plyn, zvýšíš otáčky, povolíš spojku o milimetr a znovu to podržíš, než se dostaneme až nahoru na ten kopec. Okay. Jo, takže spojka, jednička, ne, nepřesouvej dlaň, k sobě a dopředu, neflákej to, tak. Pust brzdu, uvolni ruce, spojka do záběru, to už je špatně, tam nebyl ten plyn. Tak zastav se, brzda a znovu jdeme, jo? Jdeme spojka do záběru, připravnou na plyn, spojka do záběru, pojď, přidej plyn a spojku drž, přidej plyn ještě, tak a spojku drž. A vyjedeš krásně kopec až nahoru. Povol spojku, úplně povol spojku, pust plyn, protože z kopce dolů ti to pomůže přibrzdit, jenom až se to začne rozjíždět, lehonce brzda, zmáčkni spojku, vytoč to auto doprava, pust brzdu, nezastavuj úplně, tak povol si spojkou lehce a furt doprava, ještě spojka, brzda, stůj, zpátečka, tak pust brzdu, přetoč kola trošku doleva a couváme dozadu, koukni dozadu a spojkou pojď do záběru, pojď, spojku zastav, to je jednička, protože jsi nedržel pojistku, zase jo, Davide, teď mi vysvětli. Chtěl si dát zpátečku, je to tak? Chtěl, no. Chtěl. Vnímáš, co to auto dělá? Vnímáš ho, když mu dáváš ten rozkaz tou spojkou? No jo, jede. Jo, a jede dopředu. Ty čumíš dozadu, auto ti jede dopředu, ale reakce nula, vole. Není to trošku něco jiného, ten stroj, jo, zastav, brzda. To je přesně ten začátek, já chci couvat. To znamená, pokud jdu na spojku do záběru, tak už v tom záběru, pokud necítím ten tah toho auta dozadu, tak v tom nemá smysl pokračovat. Ne, že povoluju spojku, auto jede dopředu, já čumím dozadu, říkám si, asi je něco špatně, vole, co se děje, va? Jo, trošku reakce, ty máš čumět do zrcátka, jsi v nákladňáku, ne, no protože nechci, aby si se rozjížděl, vem si brzdu, to je věc číslo jedna, otoč se, šoupni si prdel, připrav se na to couvání, který chceš dělat a pak se začni pracovat se spojkou, takže pomalu pust brzdu a jdeme spojkou a chceš zacouvat vedle toho druhého auta. A spojku nepouštíš, zmáčkni spojku, zpomal, tak, točí víc doprava a pojď znovu spojkou do záběru. Tak, drží,
ještě trošku doprava stačí, tak a z mojíku zase zmáčkní, aby se netrefil v obrubník. A znovu, do tahu lehce, do záběru, drží, zmáčkní, zbav se tahu, ještě jdeme pomalejš, spojka a brzda. Tak, dej tam jedničku, nepouštěj brzdu, ale dej tam jedničku, vypni motor. Tím, že si vypnul motor, když pustíš spojku, spojíš spojku s převodovkou, čili stojí to na jedničce, na rychlosti a můžeš uvolnit brzdu a auto nikam nepojede. Jo, je zajištěný přes rychlost, takzvaně. Okay. Jasný, vypni klíčky celý úplně. Takže první část máme za sebou. Teď, ač bych to známkovat neměl, tak jste si podle mě zasloužili oba dva tak dvojku. Jo, pokud bych měl být přesnější, tak Sára teď je asi trošičku víc vepředu, protože ty jsi měl tady komplikaci s maloučko s řazením. Chcíplo vám to stejně, chcíplo vám to každému vlastně jednou. Takže jako celkově za mě pěkná práce, dobrý, kopec jste taky zvládli, proto zůstanou nějakou tý dvojky, abyste měli motivaci to do příště zlepšit. Ale okay. Tenhle ten start byl docela pozitivní.